Na lidičky, tady Myt a vítám vás u pokračování z Grounded. Nacházíme se právě v podvodní laboratoři, kterou jsme objevili. A dneska nás čeká si tuhle laboratoř společně proskoumat. Na to, se moc těším, doufám, no, že se těšíte i vy, pokud se těšíte, tak dejte like samozřejmě. A my začneme tím, že se najíme, protože jak můžete vidět vlevo, nejsme na to úplně nejlíp, máme hlad a žízeň, takže se napijeme tady. Jo, já jsem to zahodil, ale já jsem se napil. <laughs> co pak je tohle? Jako tam zkoumali nějakého červíka. A to trošičku jako žížela. Pokud někdo rozumí tady, tady tomuhle obrázku a těm chemickým vzorcům, tak to napište do komentářů. Ale pochybuji, že tady máme nějakého experta přes biologii. Ale Třeba se na nás dívá. E, třeba něčí tatínek je biolog. To bylo cool, kdyby nám vysvětlil, o co go. A další zamčené dveře. hm. Slepá ulička. Ale můžeme tady pod vodu. Tady je se tma, kámo. Počkej. Já jsem jestli nemůžu něco vykraftit. Jestli nemůžu vykraftit něco, co by, co by nám rozsvítilo pod vodou. Tady tohle by určitě šlo. Tohle by určitě pod vodou fungovalo, ale já to nemám u sebe. A jdeme teda to proskoumat bez světla. Takže doufám, že tady neumřu lidičky, držte mi palce. Ok, tady už, tady už něco vidím. Vypadá to jako svítící nábytek. Raději se vrátím, raději se vrátím, tohle je nebezpečné. <laughs> tak to je náhodička, dívejte lidičky, co jsem našel. Přesně tohle jsme přece potřebovali. Počkejte, tady jsem už byl. Aha, my jsme to všechno propojili. No jasně, v této části jsme přece už byli. Ale tady to bylo určitě zamčeno, že jo? A teďka můžeme vytvořit tuhle pochodeň a tím pádem nám to posvítí. Můžeme to používat i při plavání? Yes, můžem, super. Takže to konečně můžeme pořádně proskoumat. A je to tady nějaká díra, do které jsem se předtím... Jo, trefil, trefil, ale tady jsem nepokračoval dál. OK. A jo, a tady můžeme vyplavat nahoru zase někam. Kamarádi, to jsme. Tak tady bych určitě bez světla netrefil. Sami vydrží dech, jo. Mám trošičku strach, já jsem úplně na tyhle věci klaustrofobický. Huh, dobrý, ano, tady jsme ještě nebyli. Nějaký dokumenty? Tak jo. Něco jsem udělal. My máme v každém případě nový úkol. Reboot the computer in the biodome. Máme restartovat kompa. Co to? Má robot. Sakra, nemám svoje, nemám svoje vybavení na boj. Oh, what? Ty ano, to je dobře zabagovaný, já ho nemůžu trefit. Ok. Tak ho teda trefuju, prej. <laughs> to bylo hodně zabagovaný. Takhle poznáte, že děláte něco ve hře správně, když se vám začnou objevovat noví nepřátelé, že jo? Takže asi jsme na správné cestě. Oh, dva roboti! Ty krásu. OK. Tak jo, to jsme dostali taky. Bum! Patrně nedostaneme ránu. Tu máš! OK, je po nich. Našel jsem tady pod vodou nějakou novou věc. Schnila Lucerna. Hele, tak jo, máme další zdroj světla. A to je schnilá, dívejte, tak dobře svítí. Představte si, kdyby schnilá nebyla. A ah, Tyrannosaurus, čau, T-Rexy. Zase se potkáváme, starý příteli. Já si přebávám trošičku jako Harry Potter, když uh, byl v ohnivém poháru v tom jezeře. S jezerními lidmi. Musel vyplavat nahoru. Uh, dobrý, stihl jsem to. A musíme už moc věcí, potřeboval bych se něčeho zbavit. A moje základné až moc daleko, takže to je takový, je to na prd. Když si tady udělám takovou provizorní čestku a doufám, že mi ji nerozkradnou mravenci nebo někdo. Ale potřebuju se zbavit nějakých věcí, abych všechno sebou furt netahal. Jdeme analyzovat. Tady, šupinu z kapra, to mě strašně zajímá. Co z té půjde vyrobit, protože z té bude určitě OP zbroj nebo něco. Yes. Máme tady čestku, helmu a i chrániče. To bude něco epického určitě z kosti. Bubble helmet. Oh. Ty jo, takže bychom mohli dýchat pod vodou. To by bylo boží. Ale mě zajímá, co dělají ty věci z toho kapra. To bychom se dneska mohli vyrobit, ty Tak jo, tady je ta helma s bublinkou a potřebujeme na ní pět těch kostí. Já vůbec zatím nevím, jak se ty kosti získávají. Ale pokud je najdem, tak si ji vyrobit bude moc, protože všechno ostatní máme. O, oh, našel jsem nějaký tajný poklop. Úplně na random. A tady jsem ještě nebyl. Dokonce tady jsou zase nějaké Chemické vzorečky, a to je tady uh, mluvící houbička. Tomu ne, nebude rozumět ani váš táta, který je biolog. <laughs> Předpokládá tohle je až moc velká divočinka. A jsou tady zam, zase zamčené dveře. Něco nám uniká, líčky, něco nám uniká. My jsem zpátky v laboratoři. A zkouším to tady ještě proskoumat, no, protože teďka chvilku nevím, co dělat. Ale tady jsem očividně uh, ještě nebyl. Co jsem našel nějaké bandáže. Jo, je tady i fight, takže jdeme určitě dobře. Uvidíme, jak se těm robotům bude líbit moje brutální kladivo. Bum. Jeden dole. Další dole. Easy, kámo. Trojkový kladivo. Raw science pro nás a opra opravdu, opravdu jsme tady nebyli. Jo, tady můžeme dokonce i něco analyzovat. Tak třeba tohle. Poutev potápnického pavouka. Jo, můžeme si udělat nějaké kopí. To toho jsem si asi minule nevšiml. Můžeme vyrobit tady brutální kopí. OK, OK, a potřebujeme kosti. Potřebujeme zjistit, kde se získávají kosti. Jo, jdeme opravit počítač teda. Restartujeme to všechno. Oh! A tohle se otevírá hustý. Tady, takže mu. Oh, o, tady je přímo kapr. Takže můžeme pozorovat tady přímo z téhle stanice celé dění tady. V tom rybníčku. To je hezký, to jo. Tohle bych, tak... tohle bych někdy zkusit v realitě, že byste prostě takhle pod vodou mohli pozorovat třeba dno oceánu nebo něco takového. Nebo jezero, jo. Tady jsme teďka venku v té laboratoře, tak to je super. Tak jo, lidičky, příběh máme zase dokončený. Už zase nemáme co dalšího objevovat, a musíme počkat na další update, ale máme tady rozhodně spoustu věcí, které můžeme vyrobit. Máme tady prostě celý ten kapří set, který můžeme udělat. Potom tady máme tu podvodní helmu s bublinou, která vypadá dobře, tu bych chtěl udělat ještě dneska. A jo, co bych ještě to chtělo určitě vyzkoušet, je, dámy a pánové, tady. A pak to mám? Podvodní kopí, které vypadá hustě, jako, by, jako od Aquamena. Tak, já se tady posvítím. To je noc, fuj pavouk, fuj další, tady se přímo v baště všech pavouků, pryč tady má, honem, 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 O, prstýnek! Já našel svatevní prsten. A já zkusím tady prohledat dno rybníčku, jestli tady ne, nenajdeme nějakou tu kost, anebo šupinu z kapra, že jo, třeba kdyby mu vypadla. A hele, mám kost, ej šupinu, Jenom jde nějaká potvora. Tamhle je robot. Tak, lopatičku potřebu. Lopatička se sekery. A tady je šupina. Mami, super. Našel jsem jednu šupinu. Tady je kost. Jedna kost, super, super. tak to nebude tak těžký. Oh oh, potřebuji dýchat. Oh Vy -o, se můžu nadechnout. Ne. Já úplně zapomněl na dýchání. Můj provizorní košiček tady přečkal, žádné příšery ho nezničili a, a já teda už mám dost surovin na to, abych si vyrobil, dámy a pánové, tady tuhle speciální dýchací, dýchací helmu. Ale potřebujeme na to postavit zase workbench, kterou jsem stavil posledně, to si pamatuju, ale nepamatuju si kde, což je blbý. Takže musím postavit novou workbench. Tentokrát i ale udělám na místě, kde na ní nezapomenem, bude tady u tohohle fruka, ok, to si pamatuju, takže workbench je u fruka to je vypadá srandovně. Ale pod vodou tam budeme mít určitou bublinu a díky ní budeme dýchat díl, takže budeme rychleji farmit, což je teďka strašně potřeba, protože tohle mě neskutečně zdržuje, když furt musím vylízat z ty vody. A jako další si dneska rovnou vyzkoušíme a uděláme Bone Trident, na který potřebujeme teda třikrát kost a ještě dvakrát nohu toho podvodního pavouka. Jez, yes, máme bublinu kolem hlavy. A vydržíme už 160 vteřin. 160 vteřin pod to je úplná pohodička. Au, tyjo, to byla dobrá pecka. oh, what? Kámo, mě zabil přes blok, já blokoval. Proč mi vůbec nelíbí, jak jsou OP. O, super, teďka mi 100% sežere kapr. 100%. Já jsem teďka moc pomalý, abych mu uplaval. Uuu, to zotvírá tlamu, aby mě sežral. Dobrý. O, tady tam můžeme, my to můžeme, já mi tu truhlu můžeme otevřít, když najdem klíč. Super. Zkusím do příště zjistit, jak, jak otevřít tu truhlu. Takhle došla mi pochodeň. Tak já jsem přišel na to, jak s ním bojovat musím dát hit a utéct stranou. On nestihne zautočit. Nebo je možná... kam mě, mě chce po ten dagger. Mně se rozbila ta zbraň, můžu umatit lopatičkou? Yes, <laughs> možná můžu umlatit lopatičkou. <laughs> Lopatička mu taky dává nějakou dimič. Naštěstí lopatičku můžu používat pod vodou, protože ty ostatní věci ne. Tu máš. Yes. <laughs> Zabil jsem ho. Ještě potřebuji jednoho umlátit lopatičkou, ty má, to mám teda radost. Ty jo, tak nejenom kapr, Teďka tady je i vrána. Já se tady snažím jenom vyrobit akvamenovou kopí, abych se mohl bránit. A tady je poměrně normálně obrovská vrána. Tohle není dobrý, jestli mě uvidí, tak se na mě určitě smlsne. Uh. Tak, lidičky, vyrobil jsem si. Nový mečík. Protože lopatička očividně na ty pavouky nestačí. Sakra, to je kapr. To je tak stresující. To je tak stresující prostředí tady ta voda. No, nevadí. Jdeme najít pavouka. Jdeme ho sejmout než bude noc, ať na něho vidíme. A potom se jde vyrobit kopí, a už bude dobře, už nám bude líp. Pojď se pavouk, na nana. Yes, mám ho. Uh! Tak tohle bylo ufou z lidičky, víte, kolik mi zbylo životu jenom. Tak, teďka se to namíříme k našemu fruku, kde na nás čeká workbench. A jdeme si vyrobit kopí. Blíží se noc, naše workbench krásně svítí. A my si jdeme vyrobit nejlepší podvodní zbraň, což je, dámy a pánové, Bone Trident. Uh, máme ho. Ježíš, jako mám radost. Teďka už nás pavouci trápit vůbec nebudou, protože to bude snadné zabít. O, oh, teďka já jsem úplný akvamen. Naho nahodím si i ploutve, abych měl celé podvodní vybavení. Já jsem to kopí neště zahodil. <laughs> nevím, jak se mi to povedlo. No a jinak nevím, co budeme dělat v příští epizodě, protože nám došel už obsah. Zase ta hra nikam nesměřuje příběhově, ale ještě si asi jeden díl dáme. Postavíme si nejlepší možné brnění, to je z toho kapříka. Takže to můžeme udělat, potom můžu zkusit najít ten klíč od té pokladnice, jestli třeba tam nebude něco zajímavého. A jo, potom si zase počkáme na další update z Grounded a asi vymyslím zase pro nás nějakou novou nebo jinou hru, kterou budeme jednou týdně dávat takhle. Já jako kam, že nám úplně životy na fajtění pavouka, nevadí, tak jdeme, jdeme zkusit zabít třeba nějakého aspoň půlce, ať víme tu damage, jako to dává. Takže to budou strašné bomby. Třeba mým divákům ukázat sílu mého nového kopí. Síla kvomena! I obhoši. Předtím jsem půlce dával na tři rány tím nožíkem malým. A tímhle upadlo tři čtvrtě života na jednu ránu. Jenom na jednu ránu. Obrovský rozdíl v damage. Takže tohle je pro dnešek všechno lidičky. Děkuji vám za sledování a příště si asi uděláme to brnění, jak jsem říkal, anebo my jsme si mohli tady u rybníku postavit novou básku. Co vy na to? Aby jsme byli blíž hlavnímu dění. Já si myslím, že to není vůbec špatný nápad, si tady postavit nějakou pevnost. Takže jo, mějte se a těším se na vás příště. Ahoj!